Zdare si děj, moje jméno je Buka, já vás vidím u dalšího partu Warcraftu 3. V dnešním díle se podíváme nejspíš do poslední části podzemí, vlastně ty nedobijanské říše. A třetí část, výstup do Horního království, takže přesně jak jsem říkal. Takže jdeme, ale nevím, jestli to je poslední, ale měl být, že to je výstup asi, logicky. Tak, utekli jsme těm beztvářním, zabili jsme toho velkýho, buchy, co to bylo. Tak kde jsme teď? Nemáme čas, Anubaraku. Jak daleko jsme od východu? Daleko ne. Vstoupili jsme do Horního království. Východ by měl být u základny ledovce. Po cestě ale musíme počítat se spoustou pastí a léček. O, chytré. Kryjte se! Arthasi! Chodba se zřítila. Není čas prokopat se ven. Musím jednat rychle a najít si cestu ven sám. Doufám, že to Anubarak a ostatní přežili. No jo, chudák Arta zase musí jít sám. A konečně. Potřesy, pěkný. Zlato nebude? To by šlo. Aha. Co jsem aktivoval? Hele, prachy. Mrazivý. Až dorazím k ledovci, budu to za to potřebovat. No to jo, no. Rozhodně. Je to lepé luxusně naskriptováno. Já jsem... Další zpropadené nerubianské mechanizmy. Musím si to perfektně načasovat. No to si načasuj. To by šlo. Tak. Tak. Konečně. Au, au. Vidíte, dává to docela drby. Jež, au. Že pokud to blbě načasujete zrovna jako já, to tady asi brzo umřeme. O, přežil jsem, ty vole, to bylo jen tak tak. Ale máme už jen 9 minut, takže tohle byl asi krátký video. Radši se healuj, ty vole, to healuje docela rychle. Pěkný. Když máme třetí level. Konečně. Haj, slové. Ale kra. Se stane legendou. Tak. Poznáš páka. Nekonečné utrpení. Skvělý. Mrazivý smutek. Další. Moc ochranné stěny. Dělej, Míšo. Teď mrazivý smutek. Zjávo nebo já? Konečně. Rychle, ještě to. To beru na many, to beru. Se hodí. To je to červený furt. Hajzlové, chuligáni. Jdu na léčení, hodí se. A se vyhnu. Poznáš nekonečné utrpení. Pěkné, ale já ty jdu na pár nás. Ty léčení skvělý. Pohoda zatím. Ne, bouchni si ještě. Teď makej. Hej, to nezraňuje. Ty vole, já nušel. Nejsou kouká moc silný. A samý runy léčení. Takže pohoda. No, a teď se vydám jako kam. Runa, manej, beru. Hodí se, to je už nějaký silnější, asi. O, basoun. Ajzle. Konečně. Teď to posledního. Kde se vydáme? Jo, tady jsou nějaké dveře. Tak. No. Nekonečné. Peru? Tak, tu jo, to jde docela rychle. A, most. A, konečně. Chytrý. Co tam je? Já jsem tam viděl. Ukažte mi to. Kák byl stivosti, jo. Na tu kašlu, co přidáváš? Obrovskou inteligenci. To se asi nehodí moc. Jo, a ten je odolnej. Se dává nějaký manový štít, nebo co to je? No, tady jsem se aktivoval obě tlačítka, určitě bys to se sunul dolů. No, jakož mám Artasak, proto tam jel stivosti, že bych musel najednou postavit nepřítele. Ty vole, co je se tohle?
Tohle bych fakt nechtěl skipsovat. Jak dostat přes tuhle divnou překážku? To by šlo. Tvá bolest. Tak vidíte, že vlastně jedno to je níž, jedno to je výš. Konečně. Konečně. Tak rychle tady proběhni. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Tak tady zůstaň. To by šlo. Nikam nechoď. Mrazivý smutek hladový. Tady proběhni sem. Konečně. Tady se zabij. To by šlo. Tady si proběhni. Konečně. Vůbec se s nimi neser. Ano, ty jsme pěkně dole. Tak si tady můžeme flítku zabít. Tady je nějaká runa. Dělej, utíkej. Aha, takže nemůžeme, teď můžeme. Dělej, ser na ně, pojď. O, ano, barák. Barák to zvládnul. Proč si tě král ličů vybral jako šampiona vítězi smrti? Nemnoho bylo lidí, kteří dokázali v tomhle labirintu přežít sami. Chytré. Tady mi nikdo porouží. Ale tím to nekončí, naše dobrodruh, jo. Musí oba dva přežít. Další zemětřesení. Musíme spěchat rytíři smrti. No jo, v klidu. Díváme času. Něco se sem vlamuje. Obrané pozice. Vlamuje, už se to vlámalo. A nebylo to něco extra. A konečně. Konečně. Mrazivý smutek. Ahoj, co ty tak sám. Zbývá 5 minut. O, sakra. Pět minut, tyjo, to je času. Ne. Oni to mají jako sice načasovaný, tak abys to prostě dalo dát jenom tak těsně. Ale i tak. To byla snad pohoda. Konečně. My se tím vedeme snad na maximum, co to jde. Ale mohli bychom savenout. Save, bez mezery, jdete, co to zase ukládáš, dobrý. Konec. Tak, rychle. Ať zvládneme co největší čas, nejlepší. Nemáme čas, musíme. Máme, bedínky tu jsou. Takže on mine. Zlato. No to jo. I zlato se dá tady najít. Samý hodící se. Oh. Musíme se k němu probojovat. Tak proč ne, viď? Kolik má životů? Ty vole, zase 2500. Takže se jmenuje. Zničující. Tak, ještě něco tady je. Orb temnoty. Ale vím si to. Tak co tady máme? Runa many. Tady mi nikdo uzdravení. Poroučet nebude. To by šlo. Tak poběž. Poznáš nekonečné utrpení. Semhle poběžíme ještě tak. Konečně. Teď si můžeme healnout, tak. Smutku. Oh, wow, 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 wow. Oni mu hodili enrage. Ty kokos. On se musí obejít, aha. Tak to pak jo. Ale oni jsou mrtví, jo. Oh, tak to bylo rychlý. Rychle, uzdravení. Koruna králu, pryč. Jak to, že nemůžeme pryč? Jo, tak já si musí vyšší mrtvý. Jo, oh, chudák. A, ah, skvěle. Tak zavím i tyhle ty, no. Aby se neřeklo. Ale nemám manu. A počkej, tady je vlastně mana. Silnější runa many. A prej, že není mana. Aha. Tak, heal. Musím tady ty Irote si zabít taky, nebo já nevím. Pích? Luxus. Tady. Ježi, máme 2 minuty ještě. Tak. Co teď? Už je otevřeno. Konečně. To by šlo. Tak, co tady? Pavouček. Úkol splněn. Unik ze skyní. O, pěkné. Teď rychle. Tamhle těm dveřím. Východ na povrch je za nimi. Pavouček to štrádu za sebou. Já, co se vidím, sluneční se. Pamatuj. Illidan. A opravdová bitva nás ještě čeká ve světě nahoře. Doufejme, že díky cestě do hlubin tmavé země
jsme získali drahocený čas. No, uvidíme. Jo, tak to byla krátká mapa. Já druhou rozjíždět nebudu, protože to další, to je kurevsky dlouhá, nejspíš, protože to je zase poslední s Illidanem. A jestli to je dobře, co si pamatuju, tak to u toho se zase poseru. Zase se u toho budu nervovat, že tam budu zabíjet. No, takže čeká nás asi bitva s Illidanem příště, takže se těšte. A nezapomeňte naši webové stránky Facebook nebo Twitter. A uvidíme se u dalších videí, zatím zdar.